Nazdar. Já vám ho ukážu, až pojedu, tak budu si jít na kopec a vlastně Pytlík. Bruch Pytlík. Tady přiletěl. Tak už jedem a ze začátku je to strašně mírný, ale pak to pojede celkem rychle. Jeď! Kámo, kam jedeš? Jo. A už jsme konečně dojeli od našeho kopce až k Albertu, jsme u Alberta, na konečné čtyřky skoro, pozadí. A vlastně teďka bychom měli jet dolů a zase vám to ukážeme. Takže já si všechno něco o tom řeknu, zatím čus. Jedem. Taková malá kulturní vložka.
teď se rozseká. Ještě, mazivo. Takže čau, já bych se teď chtěla rozloučit. Doufám, že se vám video líbilo, promiňte vlastně, tohle je moje první video, tak promiňte nějaký takový ty, jakože blbý zvuk a takhle. Když tak mi to napište do komentářů. Koupíme si nový mikrák, to se nebojte. Plánuju si pořizovat takovéhle věci prostě na natáčení. A vlastně ještě se s vámi možná rozloučit Johnny a ode mě by to bylo pro dnešek vše a čau. Čau.